Ahoj, po delší době konečně zase video, takže vás zdravím. Delší dobu jsem se nedostal vůbec k videu, protože ať je doba nebo teďka prostředí pracovní jakékoliv, tak práce je pořád dost. Takže to je na jednu stranu dobře, na druhou stranu zase málo kdy se dostanu jak k natáčení, tak k dýmce. Takže po delší době z trošku asi spíš takové ohlédnutí, co bylo, co je, co se chystá. Tak mimo jiné pročesal jsem šuplíky, našel jsem z archivu pár zbytečků ze vzorečku, takže tentokrát Peterson Sherlock Holmes. Uvidíme, jak to bude po další době. Už vypadá, že je suší. No, křupe jak tráva, takže to bude asi rychlovka. Uvidíme, jestli se nebude moc rozpalovat. Tak. Vypadl jsem ven. Roušku nemám, protože jednak jsou tady sám a široko daleko nikde nikdo. Takže já s rouškou dýmku, to myslím akorát to dík vymyslel, jak to udělat roušku na dýmku. Tím ho zdravím. Jak je suchý, tak na první sirku. Nádhera. Vůbec nic se mu nestalo. Hoří pěkně. Takže je to fajn, trošku je tady, asi slyšíte vrčení. Nějaký traktorek, motorová pila, motorové rogalo. Sluníčko za chvilku zapadne, už je krásně na horizontu. No, takže doba je taková, jaká je. Práce je dost, takže ještě během zakázek snažím se upravovat fotky, které jsme nafotili v ateliéru. To jste asi viděli u poutávku s Dominikou, jak jsme byli v Brně v ateliéru Story. Pomaličky přidávám fotky na Instagram, na Facebook, takže ještě nakonec bude video, včetně fotek na YouTube. No, mezi tím by tam měla být ještě další video s Míšou. No a takže možná teď jsem nachystal ještě trošku představení, nebo možná pro českých starších lidí, to je, nebo starších, ty, co si pamatuju ještě Flexaretu. Foťáček, na který také fotím, je to 6x6 cm, takže střední formát. Ještě chystám jeden foťák, který používám, to je vlajková loď. Takže na to udělám také video. No a uvidíme, jak to bude. Jak vidím, tak sluníčko už bude za lesem, takže trošičku si to přisvítíme. Paráda. Jinak trošku jsem se začal dívat po YouTube a po Instagramu, jak to tam vypadá. Tím pádem bych chtěl velice poděkovat odběratelům na YouTube. Mám už přes 100 odběratelů, takže to mě těší. Velice moc díky. Na Instagramu už jsem asi překročil 260 odběrů. Já vím, že pro někoho to není moc,
ale pro mě je, vzhledem k tomu, že jsem se k tomu vůbec nevěnoval, je to super. A jak víte, tak na YouTube, na Instagram, na Facebook dávám jak věci z focení, tak občas nějakou tu dýmku. Kdyby fání. Tak by mě akorát zajímalo, co se vám líbí víc ty videa, jestli o focení, anebo o dýmkách. O dýmkách samozřejmě to je akorát takový ten pokec, ale takové odreagování. Je fakt, že za tu dobu od posledního videa se mně podařilo dát si párkrát dýmku, ale vždycky to bylo akorát tak ke kávě. No a teď vlastně vzhledem k tomu, že když už se dá sednout na dvoře, tak je tam hlučno. Teď byl poslední dobou větr nebo zima, takže to jsem ani netočil. A v lisovně už se mě nechcel dělat video, tam budou zase probíhat nějaké udržovací práce. Mám tam prkený strop, takže ho budu muset natřít, což mě taky čeká teďka. A je jaro, takže zemědělské práce, domácí a tak dále. No. Teďka práce do budoucna, uvidím, ještě si zkusím udělat vám video. Je trošku recenze nebo představení, co se podařilo. Zkusím vám ukázat gimbal, který je na pro stabilizaci obrazu při videu. Možná to ještě spojím, protože jsem kupoval stativ, teďka momentálně stojí tady pod foťákem, takže zatím drží, je to dobré. A ještě mezi tím, když se podaří, tak bych to zkusil zkombinovat. Mám takový mini jeřáb na speciální záběry, takže to zkusím ještě udělat video k tomu, ale uvidíme, jak bude časově. No, už to nehoří. Zase tak přesušený není ten tabák. Teď už bude bývat teplo, tak ono zvenku je, ty videa jsou daleko lepší, protože v lisovně vždycky se musel nachystat světla, aby vůbec bylo něco vidět. Pršet nemá, tak ještě chvilku, tak uvidíme, jak to bude. Ještě zkusím povytahovat další tabáky. Jinak Sherlock, toho jsem měl, myslím, akorát 2x 10 gramů, ty vzorečky takové v tom sáčku. Takže velice fajnový tabáček, je to Virginia a Borley. A dělal jsem to v takové krabičce, aby tam nešlo vlhkost od kinofilmu. Jo, takže malý full frame formát film. Krabičky pozůstatek z toho, když jsem fotil na kinofilm. To byla výhoda proti svítkovému filmu, ten jeho sáčku, takže do toho nic dát nemůžu. No, takže mám pár vzorečků tady v těchto krabičkách, akorát jsem si to polepil a označil, co tam je. Takže to zkusím povytahovat ještě a okoštovat. Jinak největší zásoby, co mám teďka, tak je ten
Early Morning Pipe, tam mám ještě vlastně z Ameriky, z Pipes. Z Pipes.com. Navíc to z toho e-shopu, co tam měli. Takže to a nějaký ještě tam mám, myslím, teď jsem rozdělal Sungold od Sungold, teď mě to vypadlo. No, takže uvidíme, jak to bude dál. Teď se dívám, vidím na displeji, že začíná blikat baterka. Jsem tady natáčel to Flexaretu. Takže snad to ještě chvilku vydrží. Kdyby ne, těším se. Těším se na vaše komentáře a počítám, že bych měl dávat dohromady zase nějaký pár videí o úvodu do analogové fotografie. Nebo všeobecné informace o úvodu do fotografování jako takového, takže digitální. A když bude o to poptávka, tak to budu pomaličky přidávat, řešit nebo změnit tam nějaké clony, jaký má vliv clonové číslo na obraz, nebo ISO, čas, jak se to dá využít, aby ty fotky vypadaly pěknější, něco ke kompozici, to platí samozřejmě i u analogové, u digitální fotografie, takže to mám v plánu udělat. A jinak teda zdravím Jerseyho, ten je teďka, vypadá, že s něho bude fotograf. Tak ať se ti daří. Jinak kluci, se mějte hezky. Já než bude úplná tma, tak si tady ještě dokouřím ten zbytek Sherlocka. A pofičím k domovu. Aspoň tak. A ne, co je to dobré, taková karanténa. Člověk si trošku odpočíne. Tak jo, tak se mějte hezky. Těším se na vaše videa. Období klidu snad bude trošku prolomené teďka, takže natáčejte, ať je co vidět, pokec nějaký, ať si můžeme dát spolem dýmku u videa. Paráda.